Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak se v životě neutopit a neb důvěra v životě. Kdo kolem sebe mlátí, ten se utopí. To je pravdivý paradox života. Další zajímavé paradoxy můžete najít na webu autora. Ovšem, nejprve doporučuji přečíst si tento článek, který vám ujasní, jak se v životě neutopit. Proto neváhejte a přečtěte si náš článek na webu. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.